Dobrý den, já bych vám teď názorně rád předvedl, jak budete montovat Ačka, které se vám dodali, aby nedošlo k nehodě. Teď vám připraví instruktážní video. Takže dodali jsme vám Ačka, betonové překlady, kus provaz. Provaz vezmete, jsou udělaná očka, prodešete provaz, uděláte jednoduchý uzel. Zatáhnete, potom uděláte ještě jeden pojistný uzel, klasický, obyčejný uzel. Zatáhnete, vyzkoušíte, jestli to drží, tak. Dáte si do spodu, protáhnete si tady nahoře, vytáhnete si betonový překlad, přidržíte si a tak zaháknete si na druhé straně. Tak, pro vás není krátký z toho důvodu, aby se vám to hůře dělalo, ale krátký pro vás jsem volil z toho důvodu, aby při procházení lidí nedošlo k nehodě, protože jak vidíte, betonový překlad, jak by byl dole, tak by se lidi mohli zranit, což je v tomto případě žádoucí a musíme myslet i na bezpečnost. To je vše, co bych vám chtěl k této montáži povědět. Děkuji vám za pozornost.